Strážníci ze 4 měst v kraji budou od června letošního roku spolupracovat na zajištění pořádku na vybraných akcích v regionu. Smlouva, která bude prozatím platit do konce letošního roku, umožní strážníkům zasahovat i v katastru jiné obce než dosud. Hlavním jako iniciátorem tohohle byl náš velitel městské policie, pan Kubis, a do téhle dohody se zapojila Rotava, Karlovy Vary a Cheb. Ten hlavní důvod je taková ta výpomoc na těch velkých akcích, kdy vlastně oni třeba, ty městské policie nejsou úplně tak velké a těch lidí, co přijede do těch měst, je hodně, takže tady tím si pomůžou personálně a i tady v té situaci, kdy ne všechny městské policie mají úplně ten správný početní stav, který by měli mít, tak vlastně tohle to je ten důvod. A já si myslím, že to je i dobře, protože se i poznají mezi sebou a můžou si potom říct třeba, jaký problémy mají ve Varech na velkých akcích, jaký třeba v Sokolově, a ono to pak bude ku prospěchu všem. Strážníci získají smlouvou pověření od vedení ostatních spolupracujících měst k výkonu funkce v jejich katastru. V Sokolově půjde o hurá prázdniny, o den horníků a o průvod čertů, protože to jsou opravdu velké masové akce. Sokolovští městští policisté půjdou na FIŽO a pak na filmový festival mezinárodní a potom do Rotavy pojedou na Rotavské pahorky a na slavnosti města Rotavy. A myslím si, že to je velmi prospěšný a že to bude pokračovat dál, ale to se samozřejmě všechno uvidí. Ono, když máte nějakou akci a pak budete mít nemocný lidi, tak je tam stejně asi nemůžete poslat úplně, protože priorita pro nás je to, aby ty strážníci byli hlavně tady ve městě. Že? Nikoliv, abychom my třeba jeli asi z největší pravděpodobností někam na akci a tady, abychom pak neměli obsazení města strážníky, tak to ne. Během roku se spolupráce 4 městských policií vyhodnotí a pak bude rozhodnuto o případném pokračování. V Karlovarském kraji funguje celkem 15 samostatných útvarů městské nebo obecní policie.